Dobrý večer. Jak probíhaly oslavy po prvním kole volby prezidenta? S kým popíjel Miloš Zeman a jak večer trávil Karel Schwarzenberg? Tým reportérů pro vás připravil exkluzivní pohled do zákulisí volebních štábů. V televizních novinách už za 3 minuty uvidíte záběry, které se obvykle do vysílání nedostanou. V 19:30 se na vás těším.